Ahoj a vítejte u videa, ve kterém se podíváme na sadu, módu a atomizéru od společnosti Kangertech. Je to, název té sady je Subox Mini Starter Kit. Najdeme v ní K-Box Mini a Subtank Mini. Je to věc, která je postavena jedna pro druhé, tudíž takovéhle pěkné sadě. Sada vhodná jak pro začínající e-kuřáky, tak pro pokročilé. Zkrátka své zalíbení v ní najde kdokoliv. A my se podíváme, co je uvnitř a jak se s tím zachází. Tato sada je v černém provedení, tedy Black Edition. No a jdeme do krabičky. Zde tradiční místo, dle kterého se dá ověřit pravost výrobku jako takového. No a tady je magnetické víčko a pod ním se skrývá samotný K-Box Mini a Subtank Mini. Vše produkty společnosti Kangertech. No. Ale my máme ještě druhý patro v krabičce. A tady se skrývají polepky červené. Co udělat s hlavou, než ji namontujete, s OCC hlavou. Někdo si dal práci i s výpočtem, nebo dle hustoty likvidu, na jaké hlavě použít jakou vatáž. Zde je, jak jsem již zmiňoval, jak si ověřit pravost výrobku, v tomto případě dle QR kódu přes telefon, no a jinak zde klasicky zadat kódy na stránkách výrobce. Návůdek v angličtině. Tak, to jsou tyto věci. Japonská vata pro RBA hlavu. Servisní balíček, ve kterém se skrývá šroubováček. 4 šroubečky. A 2 žhavící systémy. Nicméně zde je jenom jeden, jelikož druhý již je namontován v RBA hlavě, takže taky tady byly 2. Micro USB kabel pro nabíjení módu, OCC hlava, OCC s odporem 1,5 ohmu v Subtanku Mini je namontovaná hlava s odporem 0,5 ohmu, takže k dispozici jsou hlavy dvě, 1,5 a rozdíl v nich je samozřejmě v odporu a ve velikostech přisávacího otvoru. No pak je zde RBA hlava, tedy opravitelná hlava, kterou já mám zde již připravenu. Jak již jsem zmiňoval, žhavící systém je namontován, nicméně si ji rozebereme a koukneme do ní, jak to vypadá. Takže to je obsah krabičky. No a můžeme udělat nějaké měření. Takže hmotnosti. Hmotnost atomizéru Subtank Mini
včetně dodaného drip typu 58,9 gramů, 59 gramů, tam skáče. Hmotnost K-Boxu Mini bez baterie je 109,3 gramů, takže je to i docela poměrně lehký prcek. No a míry. Takže míry Subtanku Mini 48,51 mm délka, průměr 22,09 mm. Zde ještě dáme délku s dodaným drip typem 62,59 mm. Takže to jsou míry Subtanku Mini. A dál dáme míry K-Boxu. Takže délka 82,11 mm. Tato šíře, tam chytá magnety, ,93 mm, a takto 21,9 mm, téměř 22 mm. Takže to jsou míry. No a čím začneme? Začneme K-boxem Mini. Mod vyrobený z hliníku s kvalitním nástřikem barvy nebo barevné provedení je buď bílé či černé. Zde tedy černé s červenými doplňky. Mod je vybaven závitem 510, přisávání vzduchu, pružným středovým kontaktem, tři tlačítka žhavení, tlačítko plus, tlačítko minus, micro USB port pro nabíjení vnitřní baterie, která se vkládá zde po sundání tohoto krytu, který je magnetický. Mod umí odpory od 0,3 ohmu. Jak již jsem zmínil, po použití s jednou baterií 18650 doporučuje se používat baterie Hinchdrain. Vzhledem k výkonu 50 W je to téměř nutnost, pokud používáme takové výkony. Jinak provedení klasická kvalitka, nápis K-Box Mini. Designed and manufactured by Kanger Kanger. Takže víčko, zde je i logo, skrz které je vidět. Takže vložíme baterii 18650 Hinchdrain minusovým pólem zde. Takto. A nám to ožije trošku. Tak. Nasadíme víčko a máme hotovo. Takže takto je vyřešeno uzavírání prostoru baterie a vlastně tímto průduchem je i zajištěno jeho odvětrání. Tak. Bliká nám 9,9
ohmu, tudíž to znamená, že nemáme nasazený žádný odpor, tedy žádný atomizér. Tlačítko plus, které podržením se dostaneme až na nejvyšší možnou hodnotu, kterou je 50 W. Tlačítko minus, kterým opět, pokud jej podržíme, tak se dostaneme na nejnižší hodnotu, kterou je 7 W. Mod přechází rychle do slipu, ale nicméně opět rychle zase nabíhá, takže žádná prodleva. Uzamknout se dá klasickým pětiklikem žhavícího tlačítka. Off. A hotovo. Je vypnuto. Zapneme. Klasický pětiklik. No a další funkci, kterou zde máme ještě, je podržení plus a minus tlačítka, kterým si otočíme display. Takže vrátíme zpět. Podržením máme opět vráceno. No. A display nám zobrazuje grafické znázornění úrovně nabití baterie. Nyní zde vidíme dvě čárky, takže tak nějak na půlce. V horní části se nám při žhavení zobrazuje napětí, které je vypočítané dle odporu a nastavené wattáže. A ve spodním řádku se nám objevuje odpor atomizéru. V tomto případě sice 1 ohm, ale ta hlava ještě není použitá, takže pokud by se vyžhavila, tak nám tam skočí úplně jiný údaj. Nicméně já ji nechci vyžhavovat zbytečně tuto hlavu, neboť použijeme hlavu RBA. Tedy můžeme K-box zatím odložit a podíváme se, jak je na tom Subtank Mini. Subtank Mini snímací drip typ 510. Rozšroubujeme pyrexové sklo, které je snímací a předpokládám, že jej bude lze i možnost zakoupit v případě, že by někdo potřeboval, respektive když by ho rozbil. Hlava 0,5 ohmu OCC, OCC. Tyto hlavy by měly mít uvnitř keramický povlak pro lepší podání chuti. Takže to je OCC hlava 0,5 ohmu. No a v balení najdeme ještě druhou, která je 1,5 ohmu. Jak jsem již ji zmiňoval. A zde je ten rozdíl v otvorech pro přisávání likvidu. I uvnitř to vypadá trošku jinak. Tak, to jsou OCC hlavy. No a my se podíváme na hlavu RBA, kterou já zde mám již připravenu. U ní se takto sejme tato vrchní čepice. A přiloženým šroubováčkem, který je v sadě, si povolíme takto tento plíšek a sejmeme tuto krytku dolů. No a zde již máme dva šroubky pro připojení žhavícího systému. Ze spoda přísun vzduchu, klasicky přes tento.
přes spodní dotek. No a namontovaná nebo vata, která je zde nainstalovaná, tu už jsem sem zdával já, takže tu si takto podržíme při zpětné montáži vzhůru. Zasuneme do drážky k šroubku, šroubek zašroubujeme a máme zakryto. Vatu naženeme do těch otvorů, ať nám to co nejvíc saje. Takto uzavřeme vrchní čepičku. Tak a hlava je připravena k namontování do základny. Základna je, v její součástí je přísun nebo zařízení airflow, přísun vzduchu. Zde v tomto případě otevřeno naplno, tedy asi pro použití, pro tahání přímo do plic. No, pokud chceme pootočit, tak je lepší mít nasazeno na nějakém zařízeníčku, na nějakém módu. V tomto případě samozřejmě to patří tady na K-Box Mini. Takto. No a zde můžeme regulovat přísun vzduchu, kde je větší dírka, menší dírka a zcela otevřeno. Takže takto ve třech fázích můžeme ještě zakápnout žhavící systém. Tak, 0,6 ohmu nám to píše, což si myslím, že se i časem ještě změní, tudíž si můžeme říct 0,6 ohmu má žhavící systém dodaný od výrobce, spirálka, která je z příslušenství použita. Jede nám to pěkně, už od nějakých 12 W. Když to trošku nakrmíme 25. No, tak už je to pěkný. A zde je vidět napětí při zažhavení ve vrchním řádku. Teď nyní v tomto případě 3,8 V. Vypočítané z 0,6 ohmu vůči 25 W. Tak, takže to máme. Toto uzavřeme. Zároveň jsme si mohli teda vysvětlit, jak se nám to tady zobrazuje. Plnění se provádí zde rovnou nalitím do tohoto po středovou trubičku samozřejmě. Pak už stačí takto jenom našroubovat do subtanku mini, do základny. Ještě nám zbývá vyzkoušet nabíjení vložené baterie, takže připojíme micro USB kabel do micro USB portu. No a zde nám vyběhne grafické znázornění dobíjení baterie. No a v případě, že zažhavíme, tak si klidně i zavapujeme, takže lze vapovat v průběhu nabíjení vložené baterie. V případě, že bude baterie dobita, přestane nám pobíhat ty čárky
v tom grafickém, té grafické ikoně. Jinak mod má ochranu proti přebití baterie, proti podbití baterie, ochranu proti přehřátí čipu, takže takový ty základní záležitosti jsou zde. No a my si jdeme bafnout. Takže na vyzkoušení opravdu lze takto v tomto duu, které bylo postaveno jedno pro druhé, pěkně to ladí. Zkrátka je to opravdu hezký a konkrétně i ta červená do té černé sedí. Malinko mi to připomíná cosi pekelného. Ještě jsem zjistil, že v případě výměny baterie si elektronika samozřejmě pamatuje poslední nastavený údaj. No a mě osobně zajímalo, jak bude tato věcička makat bez toho, aniž bychom ji používali co by taháním rovnou do plic. Tedy mám v tomto případě nastavíno 15 W. Odpor hlavy již klesl na 0,5 ohmu. No a zde nastavenu ten nejmenší otvor. No a můžeme zkusit, jak to kouří při tom normálním použití. A kouří to úplně normálně. Někomu by možná vadil ještě poměrně volný potah. Nevím, je to otázkou preferencí, priorit, mě to nevadí, ale možná by někdo s tím problém mohl mít. Takže na 15 W, na klasický vaping, naprosto použitelný, využitelný, bez jakýchkoliv úprav z mé strany, jako já to vidím, že zkrátka se s tím dá klasicky vapovat, aniž bych v tom vložkoval sání a tak dále a tak dále. No a pokud tedy to otevřeme zplna a z 15 W udělám nějakých 30 W. No, tak už v tomto případě 30 W bylo z mého pohledu i docela dost. Myslím si, že na tu půl ohmovou spirálku by asi stačilo i 25. No, pohoda. Takže takhle funguje to dobře, pokud to nepřepálíme, tak jako jsem to přepálil já teď s těma 30 W, tak to i opravdu velice dobře chutná. Samozřejmě je potom ještě, jak to bude chutnat s OCC hlavami, které jsou potaženy keramikou.
by měly být potaženy keramikou. No, nicméně si myslím, že je to podařená kombinace a v tomto případě i designově vydařená kombinace. Takže to je Subox Mini Starter Kit. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Na shledanou.